Módní stylista Filip Vaněk, dobrý den. Dobrý den, Martine. Posuzujete lidi podle toho, co mají na sobě oblečeného? Bylo by špatný říct, že ne. Prostě posuzuju. A nejenom já, posuzuje úplně každý člověk. Akorát někdo to nechce přiznat a někdo si to neuvědomuje. Protože když se s někým setkáte, tak to je to, jak je člověk oblečený, je první, čím ho hodnotíte podvědomě. Je to prokázaný i psychologama a vědecky. Pardon, já jsem totiž myslel tu otázku spíš tak, jako že zubaři mají, předpokládám, úchylku na to, že se dívají lidem na zuby, hodinář se bude dívat na to, jaký máte hodinky a tak dále. Tak jestli vy vlastně jako si říkáte, jasně, tady ten člověk je takhle a v tu chvíli si o něm něco myslíte? Většinou jo, ono to o těch lidech opravdu hodně vypovídá, to, jak jsou oblečený, je odraz vlastně i jejich duše a jejich nastavení vnitřního, pracovního a jakýhokoliv jiného. A samozřejmě chodím po té ulici a lidi měřím od zhora dolů a dělám to. Jaký to je chodit po ulici v Praze nebo v Česku obecně? Jako s tímhle vědomím? Málo kdy vás něco mile překvapí. To je správná zpráva asi pravděpodobně. Je a já to dělám 23 let a za těch 23 let se to moc v Česku jakoby nezvedlo. Oproti. Opravdu? Opravdu. Jako 23 let, teď už budu počítat, tak to se dostáváme do půlky 90. let. To znamená, že od půlky 90. let jako od fioliových sak a jako pestrobarevných kravat se to... Když odhlídnete od toho mikrosvěta na Praze 1, jasně, kde se to zlepšilo, ale taky to má svoje rezervy, a koukáte na to globálně, na celou tu republiku, tak jsme se opravdu moc neposunuli. Ta móda u nás je něco zakořeněného v lidech, že je to špatný, že to je povrchní, že to je rozmařilost, že to je nějaký status bohatých, který to nakradli ještě ke všemu. A vlastně není to tady u nás daný jako geneticky, že byste se dobře oblíkal pro to, abyste uspěl v zaměstnání, abyste měl lepší plat, abyste dosáhl toho lepšího zaměstnání. Nebo abyste se seznámil s atraktivnějším člověkem a nepředává se to u nás z rodiny na dítě. Není tu ta kultura toho oblíkání. To znamená, že vlastně jako v Česku šaty nedělají člověka? V podstatě je to tady zažitý, že ne, ale oni ty šaty právě toho člověka dělají. A ten, kdo si to uvědomí, tak v tom životě dostane náskok proti těm ostatním. Takhle to je? Opravdu? Opravdu tak je, když přijdou dva lidi na pohovor, jeden je vzdělanější, chytřejší, výkonnější a je tlustý, ošklivý, beďaratý, s mastnou pletí a špatně oblečený, a druhý tam bude stát perfektně oblečený, čistý, příjemný, usměvavý, ale nebude toho tolik umět, tak stejně vezmete toho, co toho tolik neumí. Teď se můžeme dostat k tomu, co jste říkal, že tady je zakořeněné o modě něco jako povrchní záležitost. Mm-hmm. Jako není tohle to povrchní? Protože ten, jak vy říkáte, tlustý s beďarama ošklivě je prostě vzdělaný a nakonec třeba pro moji firmu bude lepší. A je nedisciplinovaný, když se nedokáže zatnout a neváží si svojí tělesné schránky natolik, aby o ní pečoval a změnil jí a vypadal nějak kultivovaně, tak to taky vypovídá něco o jeho nastavení mysli. Mm-hmm. Takže tam jsou zase určitě nějaký další negativa, které by se projevily potom v tom zaměstnání. Mm-hmm. No to všechno se vším souvisí. Je něco, čeho si všímáte na člověku jako prvního? Já to tak jako beru komplexně, ale samozřejmě mám tendenci koukat těm lidem na boty a na ruce, jak jsou upravený a tak. Češi jsou takový, že se ještě dobře oblečou, kolikrát mají špatný boty. To jsem taky vlastně myslel, že už jako zůstalo někdy v 90. letech, ale nevím. Ne. Otázka je, jestli vy nemáte jako trošku jako vysoká měřítka. Je určitě pravda, že ty moje laťky jsou daleko vyš, než je ten obecný standard. My ty lidi z módy to máme trošku posunutý jinam. To znamená, že vy byste si k sobě do firmy jako ošklivého člověka nebo neupraveného člověka jako asistenta nevzal? Nikdy nevzal. Fakt? No 100%. Jako neupraveného nebo ošklivého? A lidi nejsou oškliví, to jenom některý tak vypadají. Nebo se říká, lidi nejsou krásní, to jenom některý tak vypadají. Vlastně s tou schránkou se dá udělat strašně moc. S tou celkovou vizáží, imidží a všim se dá udělat fakt opravdu strašně moc a ten člověk dokáže být půvabný, charismatický, dobře oblečený, stylový a nehodnotí se, jestli je krásný nebo méně krásný. Ale prostě zanedbaný člověk, toho nikdy do firmy nevím. Ještě mě zajímalo, jestli se to vlastně opačně potvrzuje. Jestli to, že k vám přijde člověk, který bude chtít práci a je upravený tak, jak vy říkáte, že by měl o sebe dbát a tak dále, tak jestli to zároveň sebou nese ty vlastnosti, které byste chtěl. Jestli to je jako předzvěst toho, že to vlastně bude klapat. Tak ve 100% případech ne, vždycky se můžete splést, že jo.
ale rozhodně ten člověk má nějaký návyky, které jsou, dejme tomu, lepší, než ty návyky, že je nemá. A pak ještě jedna věc, a to možná souvisí asi s Českem jako obecně, není to prostě pro mnoho lidí záležitost peněz? Jakože být opravdu je, skvěle upravený prostě stojí. V podstatě to je výmluva taková, která tady zaznívá velmi, velmi často. Když to srovnáte třeba se Španělskem, kde ta ekonomická situace není úplně tak růžová jako u nás a ty lidi tam mají do kapsy stejně hluboko, nebo ne-li hloubš, nebo i Itálie, kde ty lidi mají taky poměrně hluboko do kapsy, tak se dokážou oblíct perfektně, stylově, netvrdím úplně do těch nejdražších značek. Ten trh nabízí strašně moc možností. Dneska i už i u nás být dobře oblečený, aby to ty lidi opravdu moc nestálo, ale to nastavení té hlavy pro ty Čechy není prioritní být dobře oblečený. Ty Češi mají priority auto, dům, postavit dům na hypotéku, mít zahradu nebo mít chalupu, trávit poměrně spoustu času pohromadě rodině, zalezlí v těch svých sídlech nebo domácnostech a tak jako žijou komunitně v té rodině. Pardon, Filipe, jenom je otázka, jestli žijete ve správné zemi, jako vzhledem k vašemu nastavení. Jestli by vám nebylo líp v Miláně nebo v New Yorku? Já mám tu možnost naštěstí, že poměrně jsem takový přelétavý a v tom Česku trávím toho času čím dál tím míň a míň. Ale je to i tím stylem života. No. Pro toho českého člověka je důležitější něco jiného než pro Španěla a Itala. Kdy ty lidi chtějí žít venku, stýkat se s přátelem a něco zažít, je to pro ně důležitější, než mít tu nejnovější televizi doma. Oni se perfektně oblečují, kolikrát nemají doma ani tolik elektronických spotřebičů, jako mají Češi. Mm-hmm. Je pro ně prostě priorita být hezky oblečený, mít dobrý zaměstnání, stýkat se, žít nějakým kulturním životem, společenským životem. K tomu potřebují to oblečení, protože to vás, všechno to zapadá do všeho a ty Češi to tak nemají. Oni prostě chtějí sedět a grilovat v létě na zahradě s rodinou, pít pivo a mít bušty. Je to špatně, nebo to je prostě jako jenom to popis není na, věci? To není na mě, abych to soudil, každý člověk má jiný priority, ale to, je to ten rozdíl v tom, proč ty ostatní národy jsou jinak oblečený, žijou jinak, to město je každý den i večer plný, tady když jdete po Praze, v sobotu je úplně prázdná, i v centru, v neděli taky. Ty města ostatní v těch evropských zemích žijou kor přes léto nočním životem, ty lidi opravdu jsou venku a stýkají se mezi sebou, u nás to tak není.